Čau lidi, vás vítám od dalšího videa a dneska si rozebereme tento trošku starší počítač a ke každému komponentu si něco řekneme. Takže jako první věc, co tady máme, je grafická karta od MSI, konkrétně GeForce GTX 960 Gaming. Velikost paměti má 2048 megabitů neboli 2 GB a je připojená 8pinovým kabelem. Dále tady máme chladič na procesor od značky Intel. Hned pod ním máme procesor Intel Core i5 4460. Má 4 jádra a základní frekvenci 3,2 GHz. Ještě než budeme pokračovat, bych vám chtěl připomenout, že můžete dát like a odběr. Je to zadarmo a mě to moc pomůže. Základní deska je MSI H81ME34. Podporuje 2 sloty pro RAM typu DDR3 s maximální kapacitou 16 GB. Obsahuje sloty PCIe, USB, Gigabit LAN a grafické výstupy DVI-D, VGA a HDMI. Dále tady máme paměťový modul RAM Kingston HyperX Fury DDR3. Má 8 GB a je modré barvy s hliníkovým chladičem, který pomáhá s odvodem tepla. Tento typ paměti je optimalizován pro kompatibilitu a snadné přetaktování. Zdroj je od značky Green Power, konkrétně AX350. Výstup střídavého proudu je 200 až 240 V a výstup stejnosměrného proudu je 300 W. Takže tohle bylo pro dnešní video vše. Já se s vámi loučím a čau.